že rok od roku se kvalita konference zlepšuje. Ty témata jsou čím dál tím širší. Už to není jenom takové to obecné, ale jsou tady i konkrétní nápady na to, jak dělat věci jinak. Hodně se mi líbilo GDPR, že to bylo na rozdíl od jiných přednášek a konferencí víc zaměřený na to praktický a co je fakt potřeba na tom webu udělat, i co se týče email marketingu a takhle. A váš úkol je přenést nadšení od vás a od produktu k těm lidem jako takovým. V začátku vždycky, když tu značku stavíte, tak je dobrý si vybrat charakter. Kdo to je? Co je vaše unikátnost? No, funkce Instagram Stories, což jsou takový ty mizející příběhy, které jsou dneska na Instagramu hrozně velký boom. Když reklamu děláte, tak cítíte přímo na uživatele. Ostatní systémy většinou fungují tak, že části informace o těch uživatelích znají. Doporučila byste tuhletu konferenci blogerům? No určitě 100% nejenom těm, určitě doporučila bych i těm, co už v tom jedou a co mají v tom i nějakou praxi, protože minimálně se tady nasbírají dobré kontakty a ty přednášky mají svůj smysl.